Nové webové stránky spustilo v minulém týdnu město Tachov. Jsou modernější, lidé by se na nich měli lépe orientovat. Navíc se rozšířil i jejich obsah. Dosavadní webové stránky města byly staré 10 let. Za tu dobu samozřejmě došlo k několika legislativním změnám. Dochází k samozřejmě k pokroku v elektronických komunikacích, takže to všechno vyvolalo potřebu zřídit nové webové stránky. Snahou prý bylo, aby nová internetová prezentace odpovídala současným trendům a zároveň splňovala všechny zákonné normy a požadavky. Cílem prý bylo i to, aby stránky nebyly jen ryze úřední, ale aby sloužily občanům pro získávání více informací. Základní struktura, která je daná zákonem, zůstala ve stejném rozsahu. Lidé tady najdou informace o vedení Tachova, o jednotlivých odborech městského úřadu, obecně závazné vyhlášky nebo rozpočet. A došlo právě k rozšíření těch stránek, kdy je možné z těch stránek se přímo dostat například na přehled všech kulturních a společenských akcí, sportovních akcí, které se konají ve městě. Jednoduchým prokliknutím se lidé dostanou také na přehled turistických informací, kde jsou třeba odkazy na přírodní zajímavosti, památky nebo rozhledny či vyhlídky v celém regionu. Další takovou novinkou, kterou ale běžný občan nezaznamená, je, že ty stránky vyhovují zrakově postiženým spoluobčanům, kdy prostřednictvím jejich technických zařízení se mohou právě dozvídat i ty informace z těch stránek, což dřív nebylo možné. Vzhledem k tomu, že nový web spustilo město skutečně jen před pár dny, stále se dolaďuje a vychytávají se takzvané mouchy. Podle tajemníka radnice by ale mělo být do konce měsíce vše 100%. Dosavadní ohlasy jsou kladné, myslím si, že stránky jsou pěkné, vypadají jednodušeji. Chtěli jsme, aby byly takové akčnější, aby byly jednoduché na ovládání, a myslím si, že se to povedlo. Informace o dění ve městě by ale měly být nyní dostupnější i pro ty, kteří preferují komunikaci prostřednictvím sociálních sítí. Vedle nových webových stránek má totiž Tachov nově oficiální stránky i na Facebooku. No tak je to logické, protože většina měst buď už má facebookové stránky, nebo je zakládá, a je to další komunikační kanál pro styk občanů s radnicí, tak aby radnice mohla informovat občany o dění ve městě, o jako potřebách, a na druhou stranu, aby občané mohli zase informovat nás o svých názorech, o potřebách, které jsou dělat, upozornit na závady, anebo třeba mít i dobrý nápad, co by se dalo v Tachově zlepšit. Facebook města by měl podle starosty zlepšit komunikaci hlavně s mladými lidmi, kteří ho využívají především. Je to především, ano, mladší kategorie, ale jsou někteří i dříve narození, kteří také koukají na sociální sítě nebo sledují sociální sítě, tak aby jsme měli teda možnost informovat všechny kategorie a všechny skupiny lidí ve městě. Na městský Facebook se lidé dostanou například prostřednictvím webových stránek Tachova. Ladislav Macák věří, že novinka bude plnit účel, pro který byla zřízená. Doufám, že to nebude jenom pro urážení vzájemné nebo urážení některých lidí, že to bude především ve prospěch jak občanů, tak i radnice.